Takže tentokrát liofilizované houbičky, konkrétně žampiony, tady vidíte portobella, ale spíš než jako jestli se to dá zliofilizovat, to dá samozřejmě, jsme chtěli vyzkoušet ten systém rozdělení, kdy každý plech byl naplněn jinak velkými kusy. A vezmeme to po pořadě, tak nejjemnější a úplně nejdříve vyschlý už po nějakých 34 hodinách sušení vlastně ty té žampiony klasický propasírovaný do takovejhlech bych to nazval kostiček nebo spíš obdélníčků, tyčinek, tak samozřejmě kde ta plocha je takhle největší na to odpařování vody, tak je nejrychlejší. Špatný není ani tenhle způsob, kdy v podstatě jde o klasické plátky, jako když se sušejí houby, no. Prostě nakrájí možná o něco tlustší, nevím. Nikde známky vlhkosti. V pohodě. Tady máme půlky a čtvrtky, vlastně každá houba byla rozříznutá takhle prostě jednoduše na půlku, kde samozřejmě trochu hraje roli to, že ideální je jí dát asi z téhle strany, aby voda odcházela tudyma, protože přece jenom vždycky ta slupka na povrchu tvoří nějakou překážku. Tohleto schlo asi 41 hodin. To už bylo poznat, že je to těžší, protože sice oni tam jsou dírky, kudy může voda unikat, ale vidíte ten střed celý, tak houba má takovou docela ohutnou strukturu, kudy se té vodě zas tak moc nedaří. No tady jsou žampiony v celku. Krásně lehonký, já zkusím rozdrolit. Rozpadá se, ne. Nikde žádný známky zmrzlého místa, čili vysušený, ale trvalo to. To jsme nastavili vlastně 32 plus 24 hodin. No, čili, a ještě teda jsme propíchli vždycky takhle tu blánu ze spod. Bylo vhodné odstranit, aby to nebylo úplně uzavřený. No a tady je opravdu jako ryzí pokus, to vyschlo pomalu stejně s tím, protože na té velikosti už tolik nesejde. Jestli se nepletu, tak to jsou portobella, některý na půlky, aby se nám tam vešly, některý v celku. No a tady ještě cítím. Tady cítím mokrý místo, tady je. Tady je to zmrzlý. No. Čili tak, čili vůbec nemá smysl snažit se dělat ať už houby, nebo ovoce, zeleninu, či cokoliv prostě v nějakých velkých kusech, úplně čím menší provedení, tím prostě lepší. Tím rychleji to hlavně vyschne. Oni nakonec samozřejmě by se vysušili tady tyhle ty velké klobouky. Zkusím zlomit ještě jeden. Ale taky tam cítím, že to je ještě... Tady je to ještě studený. Tady to je dokonce i vidět. Tohle kus ledu v podstatě. Takže tak. Takže... Vždycky čím menší kousky, čím více porézní, tím pro liofilizaci jenom lépe.